vypadá. Takhle to vypadá, no, Ondro. Momentálně se všichni dozvěděli, že rozdáváš telefonní číslo. Teď jsi si ho ukázal sám? Já si ho ukázal, no. Takhle to vypadá, no, Ondro. Momentálně se všichni dozvěděli, že rozdáváš telefonní číslo. Teď jsi si ho ukázal sám? Já si ho ukázal, no. Lidi, ale jsem prej úchyl, tenhle Metznerová to říká, no, tady, lidi, tady je... Lidi, bych vám chtěl říct, Ondra momentálně tady na silnici rozdává moje telefonní číslo, mám to natočen a všechno uvidíte na mém Instagramu, takže rozhodně sledujte, díky. Jo, určitě to sledujte, všichni to sledujte. Díky za reklamu, Ondra. Nepravdu. Taká slavná osobnost. Ondra, můžeš ještě? Nezapomeň všem, prosím tě říct, že jsi úchylák a budících na náměstí se zvyslíknul. Jo, jo, jste nemocný, jo. Hele, to je paní Metznerová, strašná píča, no. Ahoj. Označím tě, klidně. Ale prosím tebe, máš mě zablokovanýho, tak nemůžeš. To nevadí. My jsme nemocní a ty jsi psychicky. No, vy jste psychicky nemocný. Papa. Takže už mi došla trpělivost a jdu podat na Filipa Zimu, na Karolínu Metznerovou, na Metznera, jdu podat trestní oznámení. Máme tu o hodinu později. Jdu domů, docela šťastnej, docela nešťastný, že se nic úplně nevyřešilo, ale tak jako dobrý, no.